Ahojte lidičky, ahojte chlapci, ahojte holky. Tak já vás zase tady musím přivítat, jsem novej na YouTube. Nedal jsem žádný zatím video, doufám, že mi dáte like a budu natáčet ty nějaký hry, hlavně World of Tanks budu natáčet, že už mám trošku to rozehraný, akorát budu natáčet ještě takhle ty hry s kámošema, budu skypovat takhle hry. Určitě budeme moc zahrát World of Tanks. Doma World of Tanks, dejte mi do komentu, ať napíše mi, že má World of Tanks a ať mi napíše, jak se jmenuje a OK, někdy se zahrajem. Doufám, že má 5, jestli nemá 5, má to v prdeli. Protože já nemám ani 6, ani 7, jenom do 5. Takže já se loučím a čau.